Dobrý den, dneska vás vítám u našeho pořadu Skibidi. Dneska jsme si připravili opět nějakého hosta. Dnešní host je velice vážený. Přijela k nám až z daleké Lifetopy slečna, která se zahrála ve filmu Sigma Woman. Sigma Woman je populární film letošního roku 2025. Nejlepší film na světě. Takže ještě předtím, než začneme, přinesla jsem si ze zahrady tady tu sekiru. A teďka už k nám přichází slečna Rose Kibidiďáková. Dobrý den. No nazdar, tak se usaďte a můžeme začít. Jako první bych vás chtěla přivítat v našem pořadu a poděkovat, že jste přišla. Buďte ráda, že jsem vůbec jako přišla, protože jako já mám hodně věcí na starosti, já jsem prostě basy hrozně, takže jako buďte ráda fakt jako. Takže jako první otázka je, kolik máte sledujících? No takže jako já mám teďka až 69 sledujících. Pro vás je to asi jako málo, no ale pro mě je to hodně, jako, protože jako vy třeba tady ten kanál, takže máte prostě jako už hrozně dlouho hlavně. No a prostě jako máte na to dobrý jako různý zařízení, dobrý třeba jako iPhone 15 Pro Max, a já mám babounuky, jako no. A prostě jako pro mě je to hodně, někdo má třeba jenom 5, no. Takže jako druhá otázka je, proč jste se rozešla s Kadimírem? No jako protože jako měl jenom 200 000 sledujících a jako to je hrozně málo. No a prostě jako byl už takový divný, prostě no už mu jako táhlo na 20, no takže byl starý docela, no. No tak to teda nechápu, ale jdeme dál, no. Takže další otázka je? Takže další otázka je to, proč jste napsala knihu o Skibidi Toilet? Protože Skibidi Toilet je strašně dobrý a prostě jako se na to koukám každý den a je to úplně super, doporučuju. Je to prostě úplně nejlepší věc na světě, jako. Děkuju a nashledanou. Takže doufám, že se vám i video líbilo a já teďka jdu použít svůj sekeru.